Tak já vás vítám na své přednášce o Kaikedu a o navrhování plošňáků. Do začátku bych se chtěl zeptat, na tom sedím já. Na začátku. Bych se chtěl zeptat, kdo z vás už někdy nějaký plošňák kreslil, ať už v ruce, nebo elektronicky, nebo... Dobrý, tak. Wow. Menší polovina. A kdo z vás už někdy kreslil nějakém jako elektronickém nástroji? Zhruba ta stejná menší polovina. Tak trochu. Tak trochu se kreslí plošňák? Už si to nepamatuješ? Dobrý. No. Takže, jo, chcete, máte nějaký skvělý nápad na nějaké skvělé zařízení, které byste si chtěli postavit a už jste si ho ideálně třeba postavili na nějakém vrabčím hnízdě, no a chtěli byste si teďka k tomu vyrobit i nějaký pěkný plošňák, aby to celé hezky fungovalo, celé to bylo pěkně pohromadě a mělo to ty správné rozměry a všechno to prostě bylo krásné a sluníčkové. Tak na to jako máte několik různých možností. Můžete se... jsou nějaké jako online editory, myslím si, jeden z těch známějších je EasyEDA, který je vlastně nějakým způsobem propojený s LCSC a s LCPCB, o čemž pak budeme mluvit dál. Další z možností býval Eagle, teď já nevím, jestli ještě pořád mají nějakou verzi zdarma, pravděpodobně asi ještě mají. Ale vzhledem k tomu, že to sežralo nějaký z těch konsorcí, tak je to takový horší a horší. Další možností jsou nějaké takové věci jako GEDA, o tom si nechte povyprávět od Jendy Hracha, jaké je to kreslit v GEDě. A jeden jeden z nejpopulárnějších tedy těch editorů plošňák, no, softwarů pro návrh plošných spojů je právě Kaiked. Takže Kaiked univerzální, vyvíjený poměrně mohutně CERNem, takže to poměrně rychle evolvuje a dostává nějaké nové featurey. A v něm teda si chcete něco nakreslit. Tak, co si chcete nakreslit? Prosím? Blikátko. Dobře, tak si nakreslíme blikátko. Takže, jo, když máte Kaiked, tak Kaiked se skládá tady, je krásně vidět z nějakých jako komponent. Editor schémat, to je, jo, nejčastější postup, když jako máte to štěstí, že všechny vaše součástky už jsou v nějakých knihovnách, které jste dostali s Kaikedem nebo které jste si někde postahovali. Tak jo, nakreslíte si schéma, na to tady máme editor schémat, nakreslíte si plošňák, na to máme editor DPS. Pak to proženete Kaikitem, to si ukážem a nahrajete to na nějakou službu, která vám to plošňák vyrobí. Zaplatíte peníze a za 10 dní vám přijde domů krásný plošňák, občas i osazený. Což je jako super, dnešní doba je v tomhletom skvělá, prostě za relativně malé peníze dostanete plošňáky s osazením, stojí to za to, pokud jako optimalizujete, pokud si aspoň trochu vážíte svého času, tak se vyplatí si to nechat udělat, pokud nemáte nějaké speciální požadavky. Vidíte, že tam toho je jako relativně hodně, těch dalších programů. Z těch jako častějších, co se vám může stát, že budete potřebovat editor symbolů, když si pořídíte nějakou součástku nebo nějaký modulek, prostě řeknete si, jo, tady na té své desce chci mít prostě tady nějaký jako modulek, který si jako koupím jako hotovej a ten má prostě nějaký vývody, tak si to, když si to chci přidat na ten plošňák nebo do toho schématu, tak si prostě vyrobím obdélníček s těmi vývody. Editor Pouzder, to se vám stane obdobně, když ten modulek pak chcete dát i na ten plošňák, tak potřebujete si nakreslit, jak vypadá, kde má jaké piny, kde má nějaký popisek a prostě tak, aby to vypadalo. To jsou takové jako dvě méně časté, ale ještě jako bych řekl z těch používaných částí a pak to má jako spoustu zajímavých dalších věcí, které jsem pravděpodobně nikdy nepoužil. Prohlížeč Gerber, to jsou výstupní soubory, které se pak posílají do výroby.
jestli je chcete prohlídnout, může se to občas se to hodí. Ten jsem ještě někdy otevřel a pak jsou tady nějaké další, které mně přijde, že jsou že skoro nepoužívám, nebo že jsem vlastně možná i nikdy nepoužil. Ty kalkulačky jsou některý zajímavý, ty se občas vyplatí použít. Takže začneme, uděláme si nový projekt. Já si tady udělám projekt blikátko, protože jste chtěli blikátko, nebo aspoň někdo měl nějaký názor na to, co bychom měli dělat. A mám teďka projekt blikátko. A vidím, že tady mám blikátko kajket sch, blikátko kajket PCB. Možná si pamatujete ještě, že ta věc končila jenom tečka sch, to je s šestkou se změnila přípona. Obecně to je věc, co jako u kajkedu je vlastnost, je potřeba s tím počítat, že že ten kajket jak evolvuje, tak jako se mírně mění ten souborový formát. Není problém v tom otevřít starší kajket v nové, jako starší kajketí soubor v novém, ale když ho otevřete v tom novém a uložíte, tak pak už ho jako nemůžete editovat v tom starém. Takže prostě je potřeba počítat s tím, že jako když to převedete, když prostě vyšla šestka a převedli jste svůj jako, no, pokračovali jste ve práci na svém projektu v šestce, tak už ho jako v pětce neotevřete, což typicky není problém, tím, že je to open source, tak nehrozí to, že budete muset za šestku prostě zaplatit a tím pádem se už nedostanete ke svým starým plošňákům. Takže já si otevřu to schéma a tady na mě kouká takový jako velký prázdný bílý list. Tady si říkám, můžu začít kreslit schéma. Prakticky to, co potřebuju, je přidat prvek. Ty hlavní věci, co jsou jako, co se hodí, tak jsou tady v pravou meníčku a mají klávesové zkratky. Takže já už prostě z toho, jak to používám, tak vím, že prostě Ačkem si tam přidám nový symbol a tudíž ani nemusím hledat, která ikona to je. Občas se ty ikony trochu změní, tak abyste nevyšli ze cviku. Tak dobrý, tak já si říkám, že bych teda chtěl bych mít blikátko, tak samozřejmě jsme v moderní době, takže přece blikátko budeme stavět nad procesorem, kromě toho bych ten analogový obvod asi neuměl nakreslit. Takže začneme nějakým procesorem, může být úplně jednoduchý, třeba STM32, dokonce může být i nějaký jako velmi jednoduchý. Vždycky, když tady prostě něco napíšu, tak ono mě to vybere, co tam chci, nebo co bych mohl chtít. A vpravo vidím ten symbol, jak pak bude vypadat ze schématu. Takže já si ho fláknu do toho schématu. No a teďka tady vidím nějaký plošňák. Já předpokládám, že jako znáte základy, jak ty věci mají, jak má vypadat prostě to elektronické schéma, že jako co je tam potřeba kolem toho za bižuterii, takže to tam prostě budu přidávat a budu zaměřím se spíš na ten kajket, než na to, jakoby, jak navrhovat jako správné elektrické schéma. Takže já teďka tady mám tady ten procesor a teďka vidím, že to má nějakým způsobem rozhozený piny, že to tady má nějaký napájení, že to má nějaký GPIO, vstupně výstupní piny, pak to má nějaký speciální piny. Typicky tady sice jsou to jako port F, port B, ale jako jsou na druhé straně, tak je dobré si dát pozor, jestli náhodou nejsou nějaké speciální, ale tak to už je jako spíš o tom návrhu. Tak co by se mně tak jako hodilo? Typicky to budu chtít něčím napájet. Takže ano, jako můžu si tam nakreslit prostě baterku nebo nějaký jako napájetý konektor a pak to všechno jako tahat s tou jako cestičkama, že tady tohle to je všechno plus 5 voltů, ale pro mě je praktičtější si vyrobit 5 voltovou síť jakoby napájecí a stejně tak zemní síť a všechno prostě, co teďka bude končit tady tím plus 5V nebo GND, tak se propojí navzájem. Ale pokud jste někdy
pracovali se Setomo 32, tak víte, že Setomo 32 není 5V čip, takže budu potřebovat nějaký stabilizátor, který mě z toho udělá 3,3 V. Takže já si tady prostě někam hodím stabilizátor a teďka začne taková ta jako běžná činnost, že budu potřebovat teda tím pádem i 3,3 V síť. Takže ji tam prostě hodím. A teďka takový stabilizátor potřebuje kolem sebe kondenzátory, takže takový obecný, jo, u těch základních součástek, u kterých vlastně jakoby nevíte, nemáte nějakou přesnou specifikaci, nemáte přesný typ, typu kondenzátor, cívka, tak prostě existuje obecný symbol C, který prostě vypadá jako kondenzátor a pak mu a má dvě nožičky a vy pak prostě tomu přiřadíte to správné poutro. Když bychom chtěli elektrolytický kondenzátor, tak existuje položka CP, akorát ty už jsou, tam si musím najít. Bude fungovat. Když dám jenom C, tak to je v device. A ne, C-pol? C-polarized. A, změnil. Tak mám C-polarized, polarizovaný kondenzátor, takový ten tradiční s tím pluskem, prostě tam záleží na polaritě. Mně na té polaritě nezáleží, protože dnešní moderní keramiky jsou tak velké a dobré, že to můžu použít. Takže jo, takový stabilizátor potřebuje kolem sebe nějaké kondenzátory. Teďka jakože je dobré ty věci udržovat nějakým způsobem. Nějakým způsobem jako hezky vypadající, ale to je takový jako design. Tady máte výhodu od Kaikeru 6, když najdete tady na bod, tak vám to rovnou nabídne kreslení. Kreslí to takové hezké zelené tracy. Kaiket má spoustu klávesových zkratek, které je jako vhodné se postupně naučit, třeba přesun, že je M-kem, že dvojitým V-čkem právě začnete kreslit tu trasu, což teďka v té nové verzi, když už jakoby máte to automatický ten automatický začátek, tak je o něco jednodušší, ale když bych chtěl prostě teďka něco nakreslit odsaď, tak to nemůžu, musím si prostě zmáčknout dvojitý V a ono mě to začne kreslit. Zase si všimněte, že tady ty věci jsou jako typicky přepínáte někde vpravo. Takže tady mám nějaké napájení udělané. No a teďka, protože nechci to mít příliš zaplevelené, tak já si prostě vezmu ten napájecí blok, ten si někam odsunu. Tady si zduplikuju si napájení, zduplikuju si zem. A teďka zase si to prostě popropojuju. A můžu takhle tak prostě relativně snadno si nakreslit to schéma. Budu chtít nějaký rezistor určitě přidat. Rezistory zase stejně jako kondenzátory ve výchozím stavu jako mají prostě jedno pouzdro. To jedno pouzdro nemá hodnotu, to znamená, že já dokud, než je začnu nějak jako blíž specifikovat, tak je prostě můžu normálně kopírovat jako mezi sebou, že jo, protože oni nejsou nějak specifikovaný, takže mě jedno, jaký tam dám, tak. Já teďka nevím, jestli buď nula má být na jedničce nebo na nule, to teďka tam prostě tak buno na, on bývá spíš na nule. Normálně můžu takhle mazat. Když na to najedu a zmáčknu delete, tak se to prostě smaže, ani nemusím k tomu klikat. A teďka to jako můžu nakreslit, tady si můžu duplikovat symbol, zase prostě teďka mám nějaký. Teďka mám nějakou část a tady mám teda základ toho procesoru, ten je nějakým způsobem napájený a teďka bych tady si chtěl vyrobit tu ledku, takže já si ještě přidám tu ledku a teďka nakopíruju si symboly a teďka jakoby mám dvě možnosti. Jedna možnost je, že
to prostě připojím normálně drátem takhle k pinu PA0 a prostě budu mít ledku. Že? Kdybych měl tam, když tam mám tu ledku jednu, tak je to jako v pohodě. No a teďka jako si představte, že těch ledek tam mám dát 8, tak to je jako asi docela v pohodě. To prostě 8x kopíruju. No, to je jako fajn. A pak začnu kreslit plošňák. A teďka, no dobře, ledky jsou jako blbej příklad, protože u něch si můžu jako zvolit uspořádání, ale představte si, že mám prostě jedno, že mám jako nějakým způsobem to připojený k něčemu jinému. Nebo prostě ty ledky mají nějakým způsobem, mají třeba daný barvy. A teďka já tam těch 8 ledek, který každá má svoji barvu. A teďka to tam jako umístím do toho plošňáku a teďka zjistím, že prostě ty ledky chci mít na nějakých místech a že mě jako zoufale nesedí ty dráty od toho pinu k té ledce, že prostě je to tam nějak jako hrozně prokřížený a je prostě hrozný pain by bylo to jako tam kreslit ty cestičky tak, aby se to povyhýbalo. No ale zároveň jsou to jako ledky, takže mě je vlastně v podstatě jedno, na který pin toho procesoru to připojím. Takže já si to jako můžu proházet, protože si to pak v tom softwaru prostě otočím zpátky. No a tak abych jako teďka se nezbláznil z toho, že já teďka tady budu prostě kreslit zelené cestičky s různýma kříženíma přes sebe, což je jako dost oprus a hlavně to pak ztrátí přehlednost, tak já tady tohle prostě smažu, řeknu, že tady ta věc jako, že tady končí tenhle drátek tady, že tady končí tenhle drátek tady, no a teďka jako nebudu spolehat na to, že ta elektřina jako přeskočí, ale mám tady label, zkrátka L, a tady si napíšu LED 1, můžu si říct, kde má být ta tečka, jakoby vůči které se to pozicuje. Teď si tu věc duplikuju, řeknu, že má být, že tohle to je LED 1. Tady vidím, že se mě to, vidím čtverečky jsou špatně, ty nemám vidět, takže si tady to musím dotáhnout takhle. Tak. Výhoda je, že já teďka prostě tady tohleto věc můžu vzít, můžu si ji prostě duplikovat a tady akorát si napíšu LED 2. Tu si dám třeba na pin 8, protože se mě to z nějakého důvodu hodí. Natáhnu cestičku. A teďka jakoby to, co je prostě spojený s stejným symbolem, tak to je hotový. No, já z nějakého důvodu, takže teďka mám jakoby jednoduché schéma. Tam má být taky LED 2 správně. To bych si asi všiml, kdyby dělal plošňák a zjistil bych, že to mám propojený navzájem, respektive, když je to takový jako hezký příklad, tak já tady mám dvakrát LED 1, mám tady LED 2, který tady je osamocený, tak já si tady pustím, tady je věc, která se jmenuje provést kontrolu elektrického návrhu, neboli RC. Teď to spustit RC, a teď se stane jako spoustu zlých věcí. No dobře. Tak, to RC je takové jako smutné, respektive RC vám jako má říct, máte jako označit, které, co tam máte za chyby a dát vám jako důvod k nápravě. Blbý na tom je, že to RC většinou jako vyplivne těch chyb spoustu, protože to schéma jako udělat tak, aby se líbilo přesně Kaikedu a tady tomu RC je těžký. To znamená, že se vám jako snadno může stát, že to vypíše spoustu chyb a je potřeba se jako nad tím hodně zamyslet, jestli ta chyba opravdu je. Vidím, že tady je spousta věcí jako nečíslovaných položek, tak já to ještě zavřu. Všimněte si, že tady je jako C otazník, U otazník, R otazník. A co já s tím můžu dělat, jo, já bych chtěl mít jako R1, R2, R3. Tak jako jedna možnost je, kde si to můžu očíslovat ručně. Prostě tady můžu říct, že když na to dvakrát kliknu, tak se mi otevře takováhle tabulka a tam si můžu editovat spoustu věcí, to si pak ještě ukážeme. A v referenci já si tady můžu říct, že tohle to je R1. Tady druhá možnost je, že si kliknu na U, tuším, což upraví přímo tu referenční pole, je to o něco rychlejší, no ale to je přece jako hrozně nudná činnost to takhle psát ručně, takže určitě existuje něco, co to udělá a je tady přímo taková ikonka, ono to trochu je vidět, ale tady R otazník, šipečka R42. To znamená, vám to vypadá jako, že to něco očísluje a je to opravdu očíslování součástek. Můžu si zvolit, co chci číslovat, jestli to chci celý přečíslovat, nebo jenom dočíslovat to, co ještě očíslovaný není. Podle, jakoby, jestli chci to prvně vodorovně a pak svislé, nebo prvně svislé a pak vodorovně. A případně, že chci, odkdy to má, odkud to má počítat.
kliknu na očíslovat. Všimněte si, že se mě tady najednou kondenzátory, rezistory se nám jmenují. Dále si všimněte, že když ten prvek duplikujeme, tak on se jako zduplikuje a dostane R otazník. Takže nemusíte se bát, že to už teďka nebude duplikovat, on prostě si to automaticky odstřelí. Proč byste nechtěli používat automatické číslování? Třeba máte plošňák, který má ovládá jako tři ledkové pásky a to ovládání toho ledkového pásku vypadá tak, že je tam nějaký budíč, nějaký výkonový transistor, nějaký konektor. A pak je praktický, když to schéma má prostě tady tyhle ty jakoby pro to, co patří pro jeden ten kanál toho, prostě pro tu jakoby jeden kanál z těch tří, nebo každý kanál z těch tří, tak když jsou jakoby ve stejné řadě, když prostě máte tam nějaký rezistorový dělič v tom nebo nějaký ty transistory, tak prostě, že to všechno jako je třeba 11, 21, 31, jakoby pro první, druhý, třetí kanál. Takže pak jako se v tom líp orientuje, když prostě víte, že jste to blbě navrhli a že potřebujete vyměnit prostě jeden rezistor, tak víte, že máte vyměnit rezistory 22, 32, 42 nebo 12, 22, 32. Takže to je jako důvod, kdy si to chcete třeba přečíslovat ručně a pak chcete jenom nechat dočíslovat ten zbytek. Ale jako pokud tady na tohle nedbáte, tak se to dá očíslovat prostě rovnou. Takže mám tady nakreslený schéma, tak já zkusím znova pustit to RC a uvidíme, jak to dopadne. Je to lepší, z 28 chyb se stalo 17. Většina těch chyb je vývod není připojen. To je v pořádku, nebo je v pořádku, že vás to varuje. Protože vám se může stát nejen, že to není takhle jako záměrně připojený, ale může se vám stát, že prostě jste někde jako nedotáhli tu cestu, nebo že se vám to prostě někde jako kousek překrývá a pak to nemáte připojený a pak sáhodlouze hledáte, kde ten problém je. Stalo se několikrát. Takže když mám nějaký vývod, který jako nechci připojit a chci to dělat jako pořádně, tak existuje tady takovýhle symbol s křížkem, znak nezapojeno, a já je tady prostě naflákám na ty piny. Všimněte si, že ono teda přes tu šipku to není tolik vidět, ale všimněte si, že tady ty nezapojený piny mají ten kroužek, to znamená říkají něco ke mně připoj a ty když už mají křížek, tak už tady ten symbol zmizí. Čemu jako je to prakticky dobrý i mimo tady ty jako pedantické kreslení, když máte třeba SPčko nebo prostě máte nějaký čip, který má třeba na sobě slot na SD kartu, ale ten slot na SD kartu sdílí nějaký z těch vývodů do toho, co vedou do toho plošňáku. Takže vy si jako musíte vybrat, jestli budete používat SD kartu, nebo jestli budete ty vývody používat pro vaše účely. Tak abyste si tam omylem něco nenaroutovali, tak si prostě natáhnete ten symbol toho modulu a pak prostě si vykřížkujete ty piny, na kterých víte, že je připojený něco interně a že je jako nechcete používat. A pak se vám nestane, že to tam jako omylem zatáhnete, protože jste zapomněli, že SD karta má i nějaký signál jako mimo třeba hodin a dat. Tak, takže teď jsme to jako zakřížkovali, tak další pokus. No a vidíte, že už jako chyby jsou tady dvě. A vidíte, že ani jedna, že si jako vůbec nestěžoval, že mu něco chybí na tom, že tam máme dvakrát, nebo třikrát LED 1, to není problém, ale jenom jednou LED 2. A něco se mu nezdá na tom stabilizátoru, který prostě jako, nevím. No já jsem tady skopíroval LED 1 a nepřepsal jsem to, to znamená LED 2 nikam nevede. To jsou jako labely a říká to všechny věci, které jakoby je to prostě jakože součástka a prostě říká to stejně vlastně jakoby tady tato součástka 3,3 V říká, že všechno, co je připojené tady k téhle, jakože že všechny věci, které jsou tady napsány 3,3 V, jak jsou spojené, tak tady tohle je vlastně stejný způsob. Všechno, co je připojené na stejnou síť stejného jména, tak je spojený. Tak já to opravím ručně, vidíte, že tady nám RC nepomohla. Shit happens, prostě možná se to dá někde nastavit. Pravděpodobně se to dá někde nastavit. Asi teďka to nebudu hledat. Ale někde by to jakoby mohlo jít. Tohle je, takže mám teďka nakreslený schéma. A věc, která je jako, jo, tak co já teďka můžu jako udělat takové nějaké, aby to bylo jako hezčí. Tak já si jako samozřejmě to schéma můžu
můžu nějakým způsobem popsat. Můžu si říct, že, ta, jako, že tady je napájení, tady je VCU a tady jsou ledky. A ono to jako vypadá takhle, tak jako, že jo, prostě já to dělám jednoduchý schéma, to znamená, že to tady jako vypadá trochu jako vtipně, že tady prostě takovýhle věci dělám. Tady si dokonce můžu říct, že to má být ne 1,27, ale třeba 5,08, aby to jako bylo hezky velký. Všimněte si, je to velikosti, které jsou v palcích, ale tak se zvládá. A pak se tady dá, protože prostě tady ty věci se typicky kreslí v palcích. A pak tady existuje takováhle věc, propojené grafické čáry a já si to můžu takhle tak prostě hezky oddělit. Prostě si to takhle tak jakoby rozdělím a můžu to mít. Jo. Tady je to jako, kreslím prostě jednoduché schéma, ale chci vám na tom ukázat všechny ty věci, co se jako hodí, co to umí a co se hodí používat. Takže proto to jako vypadá divně, ale když máte pak prostě desku, která má prostě 10x10 cm, obsahuje jako nějakých prostě 7-8 funkčních celků, tak je fakt praktický, když prostě víte, že tam máte někde jako věc, co má, třeba je tam nějaký vlhkoměr, tak prostě tam máte nějakou sekci, kde máte vlhkoměr se veškerou tou bižuterií kolem, že tam máte nějakou sekci s procesorem, že tam máte nějakou napájecí sekci, že tam máte prostě třeba rozdělený ty nějaký ty drivery na ty ledky, prostě tady všechny tyhle ty věci, že má každý to má prostě svoji škatulku, takže se podívám na to schéma prostě odzoomovaně, tak jako takhle nevidím ještě pořádně, co je co, ale tady si všimnu, že tady je napájecí sekce, tak si tam můžu prostě přizoomovat, když mě zajímá napájecí sekce a podívám se, co a jak. Další věc, co je cool, co to umí, zase jako hodně overkill na tohle, ale to se hodí, když máte pak nějaké složitější celky a máte jich víc. Prostě tady máme jako ledku a ta ledka není jako jenom samotná ledka, ale je to nějaký spoj, který má jako nějaký vstup, pak je tam nějaký rezistor, nějaká ledka a vede to do země. Tak já si můžu udělat hierarchický schéma a teďka já můžu říct, že nějaký kus toho objektu, a teď se upřímně přiznám, už jsem to dlouho nedělal. Přidat nic. Tak, výborně, takhle. Já se tady přidám list. Ten nějak pojmenuju, tak já tomu řeknu, že to je LED. A že se to bude jmenovat led.kiketpcb. A tady mě vznikl list v tu chvíli. Já ten list naštěstí můžu i změnit velikost. Nějakým způsobem. Jo, tady chytnu za tečku a můžu si ho měnit. Tak. Já když na ten, jo, teďka si můžu skopírovat tady ten kus té ledky, vlezu do toho listu a tam to vložím. A teďka mám věc, teďka mám jakoby ledku v jednom listě. No. Je jako trochu blbý, jak se to propojuje tady těma symbolama, navíc tady tohleto propojení díka nebude fungovat. Jak to propojení se dělá, je tak, že tady máte hierarchické označení, přidáte, řeknete, že toto je led, vy nevíte, že jo, věcí v těch ledech chcete víc. A tady si prostě natáhnete čárku a teďka tady máte prostě. Jo, vy víte, že těch ledek je víc, to znamená, že vy jako nemůžete je pojmenovat led 1, 2, 3. Tady mám teďka jakoby nakreslený ten symbol, jak funguje. Jak to bude vypadat, ta zem je globální, takže tu jakoby nemusím řešit. Přesunu se tady tou šipečkou zpátky do toho, a teďka do toho hlavního schématu, a teďka bych chtěl tady jako na tohle nakreslit, chtěl jako nakreslit, že nějak se to k tomu připojit.
A teďka tady jsem dal pravým a dal jsem importovat vývod listu. A teď si všimněte, že tady najednou se mě objevil ten LED, který mám uvnitř toho listu a já si ho tady někde prostě můžu umístit. Takže já jsem si ho teďka tady umístil. A teď já, všimněte si, že na ní najdu, že tam je taková ta tužka, takže já teďka od něj můžu routovat. Takže já si to můžu takhle vyvést a tady si napíšu, že tohle to je prostě LED 1. Pak si tady tenhle ten modulek jako trochu zkrouhnu. Duplikuju, řeknu, že tohle to je LED 2. Ono se to tady nějak dokonce jako pojmenovalo, že to je LED 1, tak jako by já to můžu pojmenovat LED 1, můžu pojmenovat LED 2. Tak. A tím pádem jako by tato část vizí, protože se nám přesunula do tady tohodle vloženého schématu. Takže teďka tady tohle to mám. Tohle to je prostě uvnitř a můžu tady mít nějaký jako funkční celek, ale hlavně, když ten funkční celek jako je složitější, a je to schéma prostě třeba 20 součástkama, tak je to jako super, protože já ho nemusím jako tady kopírovat teďka tady na to hlavní schéma a mám tady nějaký prostě vložený, jak funkce v programu, prostě nějaký vložený submodul, do kterého mě akorát vedou ty dráty z těch rozhraní a máme jako hotovo. Nevadí, protože on ten file se má jmenovat stejně, jakože prostě, to je prostě jeden modul, více instancí téhož modulu a on si jako umí poradit s těmi jako číslováním těch pinů, že to je jako v pohodě, ale nepotřebuju mít jako ten soubor 10x, když je tam 10x to samý. Ale samozřejmě můžu si tady udělat jako novej list, ve kterým budu mít jakoby něco dalšího. Takže jakoby není to omezený, je to prostě hierarchický, to znamená, že já si tam můžu postavit vlastně libovolný stromeček. Já v rámci toho souboru LED bych zase mohl mít nějaký hierarchický listy, ale pak musím dávat pozor, abych se v tom byl schopen vyznat. Takže to jakoby, většinou to využívám jenom na těch dvou úrovních, maximálně třech. Takže teďka máme tady to, máme to tady přidaný nějaký hierarchický šít. No, hierarchický list. Tak, teďka to schéma už vypadá celkem kompletně, dokonce to tady máme i zakřížkované pěkně, takže prostě vidíme všechno. Tak co dál? Teďka bychom chtěli kreslit desku. No ale, tak si řeknete, dobře, jak si otevřu desku. Tady tím klikátkem, tady máme klikátko plošňák, deska, můžu se mezi tím přepínat, nebo si klidně můžu otevřít, tady má, ono mě to přepíná stejný. Ještě jako poznámka, pokud jste někdo pracovali s KiCadem ve verzi menší než 6, tak tam byl hrozný pain kopírovat mezi schématama, to je vyřešený. Když prostě teďka si můžete otevřít víc KiCadů vedle sebe a normálně kopírovat CtrlC, CtrlV mezi schématama. Tak já bych si chtěl teďka prostě importovat podle změn ve schématu. A teďka všimněte si, že to najednou jakože to po mně chce očíslování automaticky, tak řeknu OK, očíslovat. A teďka tady jako vidím chyby 8. A vidím, že jako nějak se tam něco je problém, tak dám jako aktualizovat. A jediné, co uvidím, je tam procesor a zdroj. Stabilizátor. Tak. Co se tady stalo? No, zapomněl jsem přidat footprinty. Přidat jako, jak ty součástky budou velké a jak ty součástky, prostě co tam bude, jakoby, že jo, takový kondenzátor a takový rezistor prostě může nabývat jako mnoha různých podob, taková lecka taky. No a já si musím jako zvolit, jakou konkrétní podobu budu používat já v tom svém schématu. Takže teďka potřebuju přiřadit pouzdra a taky potřebuju si odskočit, takže krátká pauza. Takže máme teda součástky, potřebujeme součástky nějakým způsobem přiřadit k pouzdrům. Na tohle máme nástroj pro přiřazení pouzdra. A teďka se vám tady otevřela tabulka. V levé části vidíme všechny možné knihovny. Uprostřed vidíme ty naše součástky,
A kouzdra, tady vidíte, že nějaké věci už mají přiřazená, protože když si prostě koupíte STM32 F030 F4P nějaký jiný číslo, tak vždycky bude mít tohle kouzdro, to znamená, že už je tam rovnou přiřazený. To stejný s tím AP1117. A na nás zbývají teďka ty doplnit ty kondenzátory, rezistory, ledky. Co? Tady je ikona přiřadit pouzdra. Spustit nástroje pro přiřazení pouzdra. Tak. Já teďka bych teda chtěl přiřadit to pouzdro. Tak já si tady kliknu, co chci přiřazovat. A teďka tady nahoře mám nějaký filtry. Je tady filtr podle filtrů pouzder definovaných v symbolech, to nevím, co přesně znamená. Pak je tady podle počtu vývodů, to pravděpodobně chci. Prostě chci tam přidat součást, která má správný počet vývodů. Ne jako vždycky tohleto musím nutně chtít, občas se mně stane, že ta součástka má jako o nějaký vývod, že má nějaký jinak očíslovaný vývody, nebo že jakoby můžu mít nějaký pádný důvod to udělat. To jakoby nechtít, ale většinou to chci. A pak je tam filtr seznamu pouzder podle knihovny, to znamená, já si tady vlevo, jak mám zvolenou tu knihovnu, tak když jsem si tady zvolil jako knihovnu baterii, tak mě to tady vpravo teďka jako vylistovalo seznam všech věcí z knihovny baterii, které mají dvě nožičky. No. To, co já typicky chci, nebo typicky se jako jsem líný si tady vybírat tu knihovnu, takže já si tohle odškrtnu, ale tady je vyhledávací pole, kde napíšu 0603, protože chci kondenzátory velikosti 0603 a teďka už mě tady zbylo jako těch součástek pár. Vidím, že tady je C0603, můžu si vybrat i hand solder, pokud to chci pájet ručně, a to nechci pájet ručně, tak si beru normální, navíc ten jde taky zapájet. Řeknu dobrý, tak tohle to je kondenzátor. Tak a teďka já bych jako... Teď se to automaticky přesunulo na další pozici, tam je kondenzátor, který má stejný pouzdro, takže mě stačí jenom dvakrát kliknout na ten kondenzátor. Pak bych chtěl nějaký ledky, no tak tady se podívám o něco níž, stále chci 0603 ledky. Jo, tak to jsem udělal moc, teďka to je špatně, tak si tady přepnu a tady chci nějaký rezistory. Tak, super, dělal nějakou automagii, o které jsem ani netušil. Tak, teď jsem jako spokojený. Kdybych si nebyl jistý, co taková věc je, jak to pouzdro vypadá, tak já třeba tady mám nějaký krystal a já si tady můžu kliknout na prohlížítko a ono mě to tady prostě zobrazí, jak to pouzdro vypadá. Když mám více monitorů, tak si můžu tohleto hodit prostě bokem, nebo jako když bych udělal tohle, tak si to můžu prostě hodit bokem a koukat se na to paralelně, jak když si tady překliknu něco. Takže já když to takhle přesunu nahoru, tohle to nějakým způsobem pozvětšuju. Tak já teďka, když přepínám pouzdra, tak to prostě plynule přepíná. Hodí se to, když vybíráte třeba transistory, tak jako jestli to máte v tom správném pouzdře. Bacha, to na co je potřeba dát pozor, je, že ten kajket za vás jako nekontroluje, jestli to pouzdro je to správné, respektive jestli jako ty vývody jsou jakoby správně. Protože prostě u toho pouzdra nemáte uvedený jako třeba u transistoru, co je gate a co je source drain. Takže když prostě mám tady součástku, mám prostě transistor s třema nožičkama, tak já si to musím správně zvolit. Speciálně třeba, když prostě tady přidávám transistor, bych si tady přidal respektive vždycky dám takhle, to QNMOS. Tak zase existuje jako obecný symbol transistorů, samozřejmě jsou tam spousta transistorů, už je tam jako fyzicky umístěných, prostě nebo je tam jako rovnou prostě daný typ transistoru, který má jako už přiřazený to pouzdro, takže tam je tak bezpečnější. A teďka já tady vidím, že mám transistory QNMOS a mám tam všechny permutace vývodů a říká to, co je jednička. Že? Tady to je DGS, říká, že jednička je drain, dvojka je gate a trojka je source. A pak budu mít DSG a všimněte si, že tyhle ty dvě se liší jenom tím, že mají prohozený čísílka.
Takže já si musím otevřít datasheet toho tranzistoru, podívat se, jakým způsobem má očíslovaný vývody, protože to je vlastnost toho pouzdra, to má, jakoby, každý pouzdro má nějakým způsobem pevně očíslovaný vývody. Snažíme se tomu věřit, ideálně se podívat na ten obrázek, jestli to jako ten obrázek toho pouzdra s tím očíslováním vývodu je stejný jako obrázek toho pouzdra v Quakeru s tím očíslováním vývodu a pak si podle toho vyberu součástky. Už jsem se mnohokrát nachytal na to, že existuje nějaký tranzistor, který je jako relativně běžný a existuje ve variantě jako THT, takže jako skrz desková montáž, anebo SMDčkovej, to znamená jenom jako napájení na desku. Akorát oni mají jinak očíslovaný vývody, takže už jsem mnohokrát pájel tranzistory po otočeně, protože jsem použil ten THTčkovej a neuvědomil jsem si, že to má jako jiný footprint. Takže na tohle bacha, speciálně u těch tranzistorů je to jako velmi častý. Tak. Takže my jsme teďka jsme si tady jako přiřadili součástky, vidíme, že je máme prostě přiřazené, že tam jsou, takže spokojení a můžeme konečně dělat tu desku. Tak já teda si to řeknu, že chci dotáhnout a dám aktualizovat a teďka tady mám natažený ty všechny součástky. Všimněte si, že ty hierarchické sheety mě to dalo podél sebe, nějak vedle sebe, což je jako velmi praktický, protože teďka mám jako teďka taková ta činnost, která člověka typicky čeká, když si to poprvé otevře v tom Quakeru, schéma, je, že takhle dostane takový zhluk součástek a teďka to musí jako rozdělit podle těch logických celků. Mám pocit, že poslední Quakery by tohle měly mít vyřešený, bohužel jsem jako nekreslil jsem v poslední době v těch nových verzích schéma, jako od začátku, takže nevím, ale měli by už snad to umístěvat stejně, jak je to ve schématu, což je o mnoho lepší, než když dostanete prostě hrst. A tady si všimněte, že jsou nějaké bílé čárky, ty bílé čárky říkají, tohle má být propojené, ale zatím není. A když byste dělali hodně s těma hierarchickýma sheetama, tak existuje podle mě nějaký plugin, který když jakoby si rozmístíte a zaroutujete jako jednu instanci, tak on vám podle toho udělá ty všechny stejné, všechny ostatní. Což je jako velmi praktické, když máte prostě 8 nějakých kanálů a každý ten kanál se skládá z součástek, tak je to jako praktické. Bohužel v době, kdy já jsem tohle potřeboval, tak to ještě nebylo na Quakeru 6 a pak už jsem to měl zaroutovaný, tak už jsem to neskoušel. Tak. Takže máme tady teďka nějakou desku. Všimněte si, že zatím je to prostě jenom takováhle jako obecnej sheet, není tam prostě žádnej, jako neříká to, jak je ta deska velká a tak. No, tak teďka jako nás čeká taková ta oblíbená činnost, routování, takže zase pozor, jsou tady trošku jiné klávesové zkratky, naštěstí takové věci jako M pro Move funguje stejně. Ale třeba když chcete kreslit drát, tak normálně ve schématu je to V, tady je to X z nějakého důvodu. Tak, takže já se tady tak jako nějak podívám, ještě se podívám na tu součástku s tím, kde mám, aha, já mám napájení tady, tak dobře, tak já tady ten stabilizátor prostě přesunu si na druhou stranu. Začíná vypadat trochu, to jako k sobě patří. Tady budu mít nějaké kondenzátory, tak je tam vláknu. To je ty zásady dobrého designu, prostě kondenzátory chci mít co nejblíž k tomu výstupu a zapomněl jsem tady, vidíte, že teďka teda jakoby nějak to mám rozdělaný, ať si uvědomím, aha, já jsem zapomněl prostě kondenzátor blokující na vstup napájení toho procesoru, tohle artefakt, nevšímejte. Takže já si teďka ještě sem, prostě řeknu, že chci přidat jednoho kondenzátora tady mezi. Funguje. Mezi napájení zem. A co teda doporučuju vždycky, udělat si tam aspoň jednu tu zelenou čárku a nenapojovat to přímo na sebe. Ono to samozřejmě jde napojit přímo na sebe, ale pak když to třeba překřížíte přes sebe, tak ono se to nespojí a blbě se na to přichází, když si to tam nepřizumujete. Takže teď jsem si přidal kondenzátor, takže musím si projít všema těma věcma. Musím si to očíslovat a přiřadit pouzdro. Naštěstí to očíslování se mě pustí automaticky, řeknu, že si přiřadit pouzdro, takže se nemusím trápit. A teďka vidím, že tady je nějaký kondenzátor, tak já si ho prostě tady odkliknu tu knihovnu, ono mě ho to najde, takže mě stačí na něj teďka dvakrát kliknout. Čtyřikrát kliknout a mám hotovo. Super. Přidal jsem si součást.
to je prostě běžný, můžete takhle editovat. Uložím nebo ne, ono to umí asi normálně. A teďka, že chci dotáhnout, a všimněte si, že teďka už to je jako, že tady přibude pouze roce 3, tady píšou, a že je to bez chyba, bez varování. Tady ten import by měl probíhat bez chyba, bez varování. Pokud tam máte nějaké chyby a varování, tak je dobré si je přečíst a zkusit to vyřešit. Tam aktualizovat, že by měl tady kondenzátor, ten má přijít tady prostě někam k těm, co nejblíž těm napájecím railům, tak já ho tady připojím. Tak. Pak budu chtít někde někam umístit ty ledky. A mám tady nějaký ještě ty nějaký ty rezistory na to. Nějaký takový ty. Pull up, pull down, tak je tam prostě. Někam přidáme. A tady máme nějaké rezistory, můžu to otočit, tu součástku R-kem. Můžu jí F-kem flipnout na druhou stranu desky, když se mě to nelíbí. Já už jsem nějak jako tak zvyklý, že tím, že většinu kreslím, že kreslím většinou plošňáky, který mají jako druhou stranu prázdnou, tak kreslím všechno prostě v červené. Někteří jsou zvyklí, že SMDčka se kreslívala jako na druhé straně, protože většina součástek byly jako ty THTčkový desku. Já už to dělám, takže mám. Já to většinou dělám tak, že ze spoda nemám žádné, že mám jako SMDčka a THTčka na jedné straně, protože pak ze spoda z toho není, ze spoda na TDC nic není, takže není potřeba si řešit pak nějaký to, že si ji nemůžu nějak, nebo jako, že prostě pak mám ze spodu součástky, takže nějaké součástky můžou být vyšší a musím je dát nějaký vyšší distanční stoupky. Takže tady mám teďka nějaký schéma, teda nějakou desku a co je jako praktický, je, že už to mám rozházený, takže ty bílé čáry se skoro nekříží. Tak teď je nejvyšší čas to zaroutovat, takže já si normálně X-kem to tady zaroutuju, můžu si vždycky kliknout a tím si jako zafixuju nějakou část té cesty, ono to jako docela napovídá. A nenechá mě to projít jako přes desku, přes cestičku, kterou chci. Druhá možnost je, jestli to dá nějak nastavit, já si můžu nastavit, že chci, že když takhle narazím na cestičku, takže ji chci odstrčit, to je jako druhá možnost přístupu, dá se to nastavit nastavení, může se hodit opět, tady já to můžu prostě jakoby dotisknout úplně k té cestičce. Teďka to prostě nějak pozapojuju. Zem, nebo na zem se zatím vykašlu. Tak, tady je to napájení, tak bych chtěl udělat nějaký napájení širší, no tak jedna možnost je to udělat tak koncepčně a já si můžu přímo říct, že nějaká třída spojů, znamená třeba 3v3 má mít šířku půl milimetru a pak se mě kdykoliv začnu kreslit cestičku 3v3, tak ona se mě udělá té dané šířky. Já teda většinou jsem líný na to dělat, takže já si tady prostě akorát vyrobím nějaký další šířky, vyrobím si třeba šířku půl, vyrobím si šířku 1, to je v milimetrech. Můžu si tady vyrobit nějaké vlastní dírky pro covid, já teďka nepotřebuju. Tak a teďka normálně zase X-kem. Teďka vidím, že X-kem jakoby, že to je tenký a já si tady můžu zvolit, že chci třeba tlustou čáru. Vidíte, že to teďka prostě je tlustý. A dvojitým Včkem měním právě šířku té cestičky. Postupně to cykluje to kolem sebe. A co taky ještě se tady může hodit, je tady to vysměrování, použije jeho šířku místo aktuálně nastavené šířky. Já teďka, když si řeknu, že chci mít šířku, třeba tím dvojitým V si řeknu, že chci mít šířku půl milimetru a kliknu na něco, co už má milimetr, tak teďka mě to kreslí půl milimetrou, protože mám odškrtnutý. Když si to zaškrtnu, tak mě to bude kreslit milimetrovou, i když jsem v půl milimetrov, jakoby, i když mám nastaveno půl milimetru. Samozřejmě tou šířkou si to můžu změnit. Je to dobré na to, jako tohle vědět a přepínat si to podle toho, jestli jako kreslím teďka nějakou hlavní napájecí větev, nebo jestli už se napájecí větev nakreslil. A jenom si tam do ní napojuju nějaký drobnosti, takže ty bych jako nechtěl mít tlustý. Tak já tady jako
natáhnu pořádnou tlustou napájecí větev, protože to bude celý žrát asi tak 4 mA. A tady, ale tady už ji tlustou nenatáhnu, protože tady už se mě prostě nevejde. Ještě tak jako tu půlku tam ještě dostanu, ale dál už se mě nevejde, abych dodržel izolační mezeru od toho dalšího, takže tady natáhnu prostě půlku. No, vidíte, že tady mě to tlustou, já jsem řekl, že chci tu půlku. A tady už ani tu půlku nenatáhnu, protože vedle mám půlku, která mě jakoby zabrala ten prostor, který je jako sdílený mezi těma dvěma místama. Takže já si tady to můžu normálně oeditovat, tady si můžu říct, že chci 0,25, nebo kolik je to výkonní šířka. Jo, a můžu to takhle, jako takhle ex post se to dá editovat, akorát to pak prostě nebude fungovat. Pak vám vlastně to bude stěžovat, protože přetečete do externích věcí. Obecně jakoby ten router vám za vás hlídá, abyste neudělali nějakou jako špatnou věc, ale jenom v omezené míře. Prostě když jakoby něco nakreslím a pak to ručně tu součástku posunu, tak mě to dovolí posunout součástku kamkoliv. Nedovolí mě to při kreslení, to jako nakreslit blbě, ale pak mě to dovolí. Stejně tak změnit šířku ex post si můžu, ale pak se tím můžu rozbít nějaký izolační mezery. Tak, teďka vidím, že to jakoby mám tu mřížku nějakou nahusto, můžu si pomocí NK říct, že chci jemnější mřížku. Můžu si říct, že chci i metrickou mřížku. Tak. Co mě tady zbývá, tady mám nějaký 3V3, který mám protáhnout, tak prostě na prasách a takhle protáhnout procesorem. Kdybych to chtěl něco jako vést přes druhou stranu desky, zmáčku V, objeví se mě tady díra, protáhnu to kus druhou stranou. Máš druhý V, prolet zpátky a mám tady kuste stičky. Tak, co nám tady zbývá? Zbývá nám tady zem a zbývá nám tady teda nějaký napájecí konektor. Tak. Ona se velmi, velmi brzo se naučíte, jak vypadá, jak se jmenují ty jednotlivé věci, to znamená, pak znáte, který podstring máte zadat, abyste to rychle našli. Co teda věc, co nám zbývá a co jsme tady to tady teďka nebudu kreslit, že bych se musel vzpomínat, na který, nebo koukat na datasheetu, do který piny to patří, je programovací konektor k tomu procesoru. Tak. Teďka si budu zase muset vybrat, co budu chtít. Jo, blbý je, když máte víc monitorů a tady takhle píšete tady, tak vám to občas vynechá nějaký písmenka. Třeba molec mikrofon. Nějakou exotickou součástku. Tak, tady nám přibyl konektor, větší než skoro celý zbytek desky. Tak ho tady někam umístíme a jsme spokojeni. Tak. Víte, že ten má prs, ten je THTčkovej. Já v dnešní době teda už skoro všechno kreslím, jsem v Dčkách, jako obzvláště věci jsou. Konektory ne, ale jakoby všechny ty součástky, protože dneska nemá smysl. Tak. Takže mám teďka tady nějakou desku, ale ještě mě chybí zaroutovat zem. Na to se mě může hodit, typicky chci mít zem vylitou. Takže já se jí řeknu, že chci přidat vyplněnou zónu. Tady si vyberu, že má být v obou dvou vrstvách, to je taky novinka poslední verzi, že už to jde tak škrtnout naráz obou vrstvách, že to má být v síti GND. A teďka si tady prostě nakreslím ten obrys. Můžu nakreslit klidně šišatej, to nevadí, a pak zmáčknu B, jako vylejt. A víměte si, že teďka se mě tady prostě vylila zem, když se přepnu page downem, se přepnu na druhou vrstvu, tak ta je vylitá skoro celá, kromě tady těch míst kolem konektoru.
Přičemž tady ten konektor je připojený přes ty thermal můstky a tady je ten půl, co jsem ukazoval, jak se dělá via. Tady si to stěžuje teďka, že nemám 3,3 V. Já si uvědomím, no hele, ale... já si vzpomenu, že bych jako, že vlastně tady ten stabilizátor docela topí a že bych vlastně kolem něj chtěl vylít jako taky nějakou oblast. Tak já tady tak jako... si řeknu, že tady budu vylívat, vím, že tam je 3,3 V, takže budu vylívat tam měď prostě 3,3 V. A teďka si to tady někde jako, si tady začnu nějak tak jako klikat, že to má být pod tím stabilizátorem. Ono si to průběžně stěžuje, že se to jako protíná, ale to je jenom dočasný problém. To chci mít takhle velký. Asi mě stačí tolik, že jo, ono kolik asi tak to může topit, když tam potečou ty 4 mA. Tak. A mám hotovou oblast, máčku B. A je to celý nějaký divný, že jo. Tady jako je oblast, tady je druhá oblast a jsou jako přes sebe. To jako asi není to, co bych chtěl. Takže to, co já musím udělat, je, že si zmáčknu zase Ečko, to je naštěstí stejný v obou verzích. A tady je vidět, tady si můžu to zrovna pojmenovat a můžu si nastavit prioritu. Takže já ji zvednu prioritu a to se stane tím pádem, se ta zóna vyplní, jako podle čím vyšší priorita, tím dřív se vyplňují. To znamená, že teďka to dopadne tak, že se mě prvně vyplní ta zóna s prioritou 1 a pak ta zóna zemní a tím pádem už to celé jako dopadlo hezčejc. Já jsem ale říkal, že bych to chtěl chladit a ne, že bych to chtěl jako tam mít jenom flag. To znamená, že já bych asi nechtěl mít tady tyhle ty jako thermal pedy, aby se mě to dobře bájelo a já bych to naopak chtěl mít jako solid, prostě vylitý, spojený spolu, takže já si můžu kliknout tady dvakrát na ten pad. On má nějaký výchozí nastavení, ale já mu řeknu, že vložka připojení, že to připojení má být pevné. Udíš. To vyleju a vidíte, že už je to krásný, to stejný já můžu udělat tady na téhle plošce, prostě můžu si vlastně skoro kteroukoliv charakteristiku toho pouzdra já si můžu jako upravit v rámci té desky a v rámci toho pouzdra u každého vývodu si prostě můžu změnit věci, pokud mám pocit, že se mi to někde bude hodit. Teďka jsem si všiml, že mě tady, že jak jsem tady vložil tu zónu 3,3 V, tak se mě tady rozpojila zem, objevila se mě tady ta bílá čárka, odpovídá to tomu, když tady to nějak dostatečně vyescapeuju, že tady mám napsáno nepropojené 1, tak to jsem nespokojený, já bych to chtěl mít všechno propojené. Takže si tady můžu si tady přidat i view jenom tak. Asi tady se zvolit dostatečně jemnou bříšku, tak třeba sem. Není to úplně ideální pattern, ale tak tady dám 2. Vyleju a dobrý. Tak to vypadá jako docela rozumná deska. Ale jako nevíme, že jo, teď je to jako taková deska, která nějak pluje v prostoru, ale třeba bychom chtěli bychom to chtěli vyrobit na nějakou desku konečné velikosti. Takže já si budu muset volit. Tady je Edgecuts, okolí a pak si nakreslím třeba obdélník. A teď je to jako praktický, když tu desku děláte, tak typicky žijeme jako v Evropě, tak je jako praktický, aby ta deska měla nějakou milimetrovou rozumnou velikost. Takže já si tady v bříšce přepnu, teďka tady byly nějaký jako mily, to jsou ty imperiální, to je prakticky nakreslení toho schématu, protože tam máte ty součástky, typicky mají milový rozměry, mají jako rozměry v palcích, ale já chci bříšku prostě třeba po milimetru, to je takový jako praktická velikost. Takže já si prostě takhle natáhnu obdélník a řeknu, tohle to jsou ečka. Teďka tady to nám znova vylejt a ono mě to vyleje tu měť jenom do velikosti té desky. Tady je to jako trochu blbý, že mě tady tam přerušila, tak já si to posunu a to vyleju. Tak, co mě na té desce chybí? Chybí mě tam montážní otvory. Hodí se mi tam v té desce aspoň nějaký montážní otvory. Je praktické si je přidat do schématu, protože pak se vám nesmažou, když si dáte aktualizovat desku a smazat stará pouzdra. Zase projdu tím přiřazením, očíslováním, zruším si knihovnu, napíšu mount,
Ne, tak napíšu hole. A vidím tady mounting hole, tak já bych chtěl 3,2, protože to je na trojkus. Budíš natáhnout, aktualizovat. Tady mám dvě mounting holes, ty se mě tam nevejdou, tak prostě si zvětší plošňák, tak aby se mě tam vešly. Jednou umístím sem a druhou umístím sem. Se dokonce vejde, tady se mě nevešla, tak prostě dostáhnu plošňák. Bčkem přeliju měď, tady už jsem se teda narazil na tenhle ten rozměr, tak si zvětším, přeleju. Mám plošňák. Můžu tam udělat si jako hezký kulatý rohy, to není problém. Můžu prostě to bych musel jakoby roztáhnout teďka ten obdélník na jako, udělat čtyři čárky a mezi nimi půl kruhy. To se všechno dá. A co je jako velmi praktický teďka, podívat se, jak to vypadá ve 3D. Dám 3D prohlížeč a podívám se a vidím, jak vypadá ta deska. Je to fakt super v tom, že si uvědomíte, jednak krásně vidíte kolidující popisky, a jednak si uvědomíte takový blbosti, že vám prostě se tam někde nějaký součástky protínají, nebo aha, já tady mám jako sice konektor, který má zobáček, ale hned vedle něj mám kondenzátor vysoký, elektrolytický, takže ten zobáček tam prostě jako neodemknu, nezamknu. Takže jako to fakt doporučuji se podívat prostě v tom 3D, protože to hrozně moc pomůže. No a teďka vidím, že teda tady mám nějaký jako popisky, které jsou jako škaredý, tak se přepnu zpátky do toho plošňáku, přepnu se na F-Silk Screen. Jo, tady ty jako těch děr asi ty popisky nepotřebuju, takže já si je tady můžu říct, že je nechci zobrazovat. Tom. Jo. Vždycky potřeba podívat se, na co dvakrát klikáte. Když dvakrát kliknete na ten prostředek, tak se vám zobrazí ta ploška. Dvakrát kliknu tady na tu celou součástku, tak se mi zobrazí to menu k té celé součástce. Takže tady tohle to jsem zrušil. A tady nějaký byl bordel, co? Tady se mu nelíbilo. Tady C3 u 1 kolidovalo, tak to prostě přesunu, můžu si to orotovat, jak uznám za vhodné. Tak. Dám ty diody aspoň stejně. Asi si můžu zvolit nějakou rozumnou výšku tady. Dobrá. Ještě bych tam mohl chtít třeba si něco napsat. Třeba si napíšu, že to je blikátko T1, že jsem to kreslil já v roce 2022. To je jako praktický, když pak se jako za 5 let k tomu dostanete, nebo když to dáte někde na GitHub a někdo by si to vyrobil a nezměnil to, že jo, tak aspoň pak jako víte, kde máte hledat původního autora. Je vhodné vědět si to verzovat, abyste věděli, jako co to je za verzi, prostě když tam něco opravíte, tak pak nezapomenout zvýšit číslo. Když si teďka podívám, jak to vypadá ve 3D, tak... Jo. Je problém, ano. Tak jsem spokojený. Vypadá to jako rozumný schéma. Samozřejmě bylo praktické jako třeba tam dodat popisek napájecího konektoru, ale to jako už jsou víceméně detaily. Teď to zavřu, mám tady teďka to schéma. Tak to je jako super. Akorát já bych jako nechtěl mít jenom hezké obrázky ve 3D, to jako vám možná může stačit na to, abyste dostali jako nějakou dotaci, ale byste chtěli to zařízení. Takže teďka existuje třeba služba JLCPCB, kde vám vyrobí plošňáky za pár dolarů a dokonce vám je i osadí. K tomu existuje PCB assembly, to znamená, že vám je rovnou do osadí. A aby oni věděli, co vám mají osadit, tak potřebujete tam zadat nějaká čísla součástek, aby tedy z jejich katalogu, aby oni věděli, co tam mají dát. No a tady existuje takovýhle katalog na jlcpcb.com/parts, kde si to jako můžete zkusit najít a ten katalog je peklo. Takže vzpomenete na správný řetězec, vzpomenete si na kamaráda, který napsal k tomu výborný prohlížítko. A tohle to je to samý. Ten stejný katalog, akorát v nějakém lidské formě. Pozor,
může ve Firefoxu dělat problémy, protože Firefox nějak neumí pracovat s příliš velkými databázemi. No. To je jako bug Firefoxu, když tam je zatím nějaká SQLite, když to dostane příliš velký výsledek nějakého subdotazu, tak ten Firefox to prostě nezvládne. Rozbije to. Tak, co my tady budeme chtít? Budeme tady chtít nějaký rezistory třeba osadit. Takže já si řeknu, že chci rezistory. Teďka tady dolů sjedu a tady mě to vrátí nějakou další jako podvýběr. JLCPC má jako základní součástky, kde platíte jenom cenu té součástky. A pak má nějaký extended součástky, kde ještě platíte $3 za to, že si prostě tam přijde ten Číňan a nasadí tam tu součástku do toho osazovacího stroje. Takže my chceme jenom základní. Teďka bychom si asi jako chtěli rozmyslet, jaký hodnoty tam budeme mít. Tak tady řekneme, že tady to je 3,3 V, takže to bude mít 330 ohmů. A dobře. A tady tyhle ty prostě budou mít 50 kilo. No to je jakoby tohle je vyloženě věc z toho schématu. Mohl bych na to kliknout, zmáčknout V, pak jenom tady zmáčknu V, napíšu 50K, Enter, označený. Tady řekneme, že tady má na výstupu být 22 mikro, na vstupu má být 10 mikro. Tady má být 100, ano. To by nějaký jako součást, rozumný hodnoty součástek. Tak, no a teďka já bych tomu chtěl přidat součástky, takže se přepnu sem, tady dám basic, tady si někde zvolím, že chci 0603, to bude nějaká věc, bude se to jmenovat desktop package, tady je package, tak si řeknu, že chci 0603. A tady je resistance, tak tady si najdu, že chci 330. A vidím, že tady mám nějaký na výběr ze dvou součástek, tak první je jako na první pohled nějaká pochybná. Takže tady vidím 100 mW rezistor, 330 ohmů, 0603, výborně, C23138, kopírovat, přepnu se do plošňáku, přepnu se tam, kde to mám, a tady si to edituju, a řeknu, že tady přidám tady pole LCSC, kam vložím to číslo. Tak. Hotovo. Teďka to stejný s těma 50-kilovýma. Takže to já si tady najdu 50 kilo. Tady nejsou, protože jsme chtěli, že už 47 kilo je takový ten správný číslo, co je blízký. Rezistory mají takový ty hodnoty z těch správných řád, tak 47 je to správné číslo, už se tady objevila nějaká normální. Skopíruji číslo. Tady dopíšu LCSC. Tady řeknu, že teda je to 47. A budíš. Tak a takhle jako můžu pokračovat dál. Já to teďka nebudu jakoby označovat všechny ty věci, prostě je to teďka jakoby dostatečný pro to, aby bylo vidět co a jak. No a teďka já bych potřeboval udělat nějaký takový ten step 2, abych mohl mít ten profit a mít ten plošňák. Tak teďka potřebuji vyrobit z kajkidího souboru věc pro JLCPCB. Tak taková jako old way tradiční je, že teďka tam začnu nějak exportovat nějaký gerbry a exportovat nějaký výrobní podklady. Teď to celý jako budu zipovat a pak to tam budu nahrávat. No a nebo si vzpomenu, že mám toho kamaráda, co napsal to sexy prohlížitko LCSC a že i napsal věc, která se říká kajkid. Kajkit má svoje krásné stránky na GitHubu a umí spoustu věcí.
taková věc, která jako ta základní věc je, že umí prostě vyrobit vyrobit jako podklady pro JLCPCB, ale kromě toho umí třeba vyrobit umí panelizovat desky. To znamená, když já řeknu, že chci těch svých destíček prostě 5x5, tak si to takhle snadno prostě můžu nechat vyrobit. Nechat jako z toho udělat ten panel a pak tam nahraju prostě jednu desku, která obsahuje 5x5 součástek. Tam obecně tady na těch čínských stránkách se tradičně dá vyrábět třeba do 10x10 cm, to stojí furt stejně. A pokud to máte jako více kopií téhož plošňáku, tak vám to vyrobí, tak jakoby je to za tu stejnou cenu. To znamená, že když prostě, ať vyrábím jeden malej plošňák, nebo jich dáme jako 5x5, tak to může jako stát úplně to samý. Když by tam byly těch jako víc různých plošňáků, to oni to jako nějak kontrolují jako lidsky, takže prostě potřeba to buď dobře zamaskovat, nebo prostě se smířit s tím, že tam těch vzorů máte víc, tak platíte jakoby za každý ten vzor. Tak. Tady si to můžu jako nainstalovat, já ho už nainstalovaný mám. Takže já si tady otevřu si to místo, kde mě žije ten kajket. Typicky si tady vyrábím složku out, ve které pak vyrábím, do které si ukládám všechny tyhle ty věci. Protože třeba často dělám i jako screenshot prostě toho schématu, nebo export schématu do PDFka a screenshot z toho té desky, aby ho mohl prostě pak někam nahrát, tak to všechno si ukládám do autu, aby se to pak Gitu snadno jako to oddělilo. No, teďka napíšu kikit a ono mě to tady nabídne spoustu věcí, říká to kikit fab, že je export complete manufacturing data. Tak to chci kikit fab. A tady to říká, že můžu použít JLCPCB, OSH Park nebo PCBWay. Tak já chci vyrobit přes JLCPCB. A že mám říct pro help, tak já dám help. No a teďka to říká, že dostane desku a výstupní adresář, tak to je jako dostatečný pro to, když chceme vyrábět jenom ten plošňák a když ho chceme osazovat, tak mu k tomu ještě musíme přidat schéma a musíme mu k tomu přidat nějaké další věci občas. Proč to schéma se přidává takhle jako divně, že tam prostě vyloženě musí napsat schéma, pomlčka schéma, ty když přece z té desky je jasný, co to je za schéma, je právě kvůli té panelizaci. Když já si nechám tu desku napanelizovat, přes ten kajkit, nebo přes cokoliv jiného, nebo se ručně napanelizuju, tak já pak mám prostě jednu desku, která se typicky jmenuje jinak než ta výchozí, ze které jsem to paneloval, ale má stejný pojmenování součástek. Takže jakoby já mu řeknu, tady k tomuhle panelu 5x5 desek máš ty jako informace o součástkách tady v tomhle schématu. Takže kajkit, fapil, cpcb, pomlčka, schematik, blikátko, tica, sch, board je blikátko kicat PCB a výstupní direktory je out. A něco se stalo. Typicky bych ještě chtěl vyrobit assembly, takže dám ještě pomlčka assembly. A teďka mě to jako vypsalo, že mě tady u těch všech komponent chybí order code, chybí mě tam tohle CSS číslo. To mě nemusí trápit, to je jenom jako informace pro mě, že tyhle věci budu muset pájet ručně. Tož jako obvykle se s tím smířím. Samozřejmě zase jsem zapomněl na to, že bych jako třeba si mohl udělat to DRC. Prostě než to tam pošlu, když zaplatím ty peníze, tak jako je fakt praktický si spustit to DRC. A protože jsem routoval slušně, tak DRC je v pořádku. Kdyby se mně stalo třeba, že tady tu součástku vezmu a teďka ji někam jako kousek posunu, takhle, tak a spustím si to DRC, protože jsem si prostě omylem posunul součástku, tak už to tak slavný nebude, že jo. Najednou se tady byly porušený izolační mezery a tím pádem mě si to jako stěžuje. Ono si to stěžuje i na jako větší blbosti, drobnosti. Je dobré to pustit, přečíst si. Často si to stěžuje na to, že se překrývají popisky, tak to je potřeba jako rozhodnout, jestli ignorovat nebo vyřešit. A prostě je potřeba, jako je fakt vhodný si to přes to DRCčko prohnat. Takže teď jsem spokojený, DRCčko prošlo.
Tady se něco stalo, když se podívám, co se stalo ve sloužce out, tak tam mě přibyl gerbers.zip, post.csv a bomb.csv. Takže já jsem teďka na tom jlcpcb. A teďka tady řeknu, že chci něco hned přidat. Tady otevře stránku. Přidáváním. A tady někde budu mít to blikátko. Out. A tady právě vezmu ten gerber zip. Dám otevřít. A ono se to samo načte. A už tam mám všechny ty soubory v tom správném formátu, v tom správném nastavení, jak by to mělo vypadat. Vidíte, tady mám zase vizualizaci té desky, vypadá to, jak mělo, super, chci to na FR4, tady si můžu vybrat nějaká spoustu věcí, vidím, že mě to bude stát $2, super, plus poštovný, to už tak super není. Můžu říct, že to chci, a tady můžu hned říct, že to chci assemblovat, že to chci assemblovat tady z té horní strany, tady volím, tady upnout bottom, jestli chci jako osadit jenom dvě z těch pěti, že jo, tady někde nahoře jsem ptá, kolik toho budu chtít. Ne, kolik mám, kolik budu chtít kusů, tady někde dávalo zvolit, tady, PCB kvety. Jej chci pět, ale můžu si říct, že chci osadit jenom dvě z těch pěti, protože si prostě nevěřím, nebo whatever. To potvrdím, pro mě to teda chce zalogovat asi teďka. Tady to proteče přes ty všechny CDNky, tak asi nejsem robot, nebo já nevím, jsem robot, tak blbý. Tak, přihlášenej, tak a já teďka řekni, že chci teda tady to osadit, to už jsme byli, a teď mě to řekne, no tak jako super, ty to chceš osadit, tak dodej součástky a jejich umístění. To, co ty stroje potřebují, potřebují vědět, co tam mají umístit a kam to mají umístit a jak to mají otočit tu součástku. A na to právě jsou ty dva soubory. Jeden soubor je bomb.csv, který říká bill of materials, to znamená, co tam bude za součástky. A tam je vlastně řečeno, že součástka R1 bude kód LCSC 2873. A pak je tam ten CPL nebo POS file, který říká, kde všude bude umístěna. Když si uvědomíte, že tam potřebujete něco změnit, že jste prostě tam máte špatný odpor třeba, špatnou velikost, tak můžete tak pak stačí jakoby přenahrát jenom tu bombku, když naopak změníte pozice, tak je typicky lepší přehrát obojí. Tak a tady vidím, že mám nějaký bomb CSV, tak rovnou to otevřu. CPL, tak řeknu, že chci post CSV, rovnou to otevřu. Tady vyplním, že je to pressure sensor, když to zlomím, tak to nefunguje, tak to je asi citlivý na tlak. Dám next. A on teďka načte ze své databáze ty věci. No a všimněte si, že jako je tam vyplněných nějak víc věcí, než jsme vyplňovali v tom, schématu. Oni teďka poslední dobou jako mají nějakou automagii, kterou jako z těch parametrů, co jste tam vyplnili, zkusí něco doplnit automaticky. Tak já se jako podívám, zamyslím se nad tím, jestli to chci. Tady vidím, že mě doplnil 50V stranový kondenzátor, jo, to asi chci. Tady mě doplnil 10V 10 mikro, to asi taky chci. Tady ty rezistory jsem si vyplňoval sám, tak ty tam jsou. Tady nějaký 22 mikro kondenzátor, to asi chci. Tady ta Asatome 32, jenom $4, na to, že to stálo 15 korun před krizí, tak jako dobrý. $4 lepší než 20. To asi chci. Tady mě doplnil nějakou letku, tak to já si můžu takhle rozkliknout a ono mě to tady i udělá obrázek, jak ta letka vypadá. Jo, vypadá to jako letka 0603. Prosím, klidně, ať ji tam nechá. Blbý je to, že když pak jakoby, že tady na tou automagii nemáte kontrolu. To znamená, že když se vám když prostě pak si pak to chcete vyrobit po druhý, tak se to jako dělá blbě. Takže to je jako lepší to mít explicitně zadaný v tom Kaikedu, protože oni, když to prostě netrefí, když to na podruhý vyrábíte a oni to netrefí ty součástky, tak pak prostě máte vadný plošňák. Ale tak to je hezký, že to
mě to doplnilo, že mě to ušetřilo práci. Já tady vím, že AP 1117 by se taky mohl jmenovat nějak jinak. A tady si všimnu, že tady v... Že když řeknu jenom z basicu, duchn, tak je tady AMS 1117 3,3, to zní jako přesně to, co bych chtěl. Konektor si osadím sám. Dám další. A on mě teďka se pokusí vyrenderovat ten plošňák i s obrázkama těch součástek. No a máme tady takové tradiční problémy. Ale aspoň to jako funguje, něco se rendruje. Vypadá to, že tam ty součástky jsou. To je jako o dost lepší, než to bývá. Tak. A teďka bych jako to chtěl, teďka jako si všimnu nějakých základních problémů. Prvně se podívám na diody, vidím, že diody jsou opravdu správně, že mají, je tady ta čárka, to u diod bývá, jo, tak to je u minusu a je tady i nakreslená tady, tak to je v pohodě. No, ten procesor je nějak jako pochybně a ten stabilizátor taky. No a co já s tím jako teďka můžu udělat? No, teďka už s tím nemůžu udělat nic, tak jedna možnost je, že tam můžu takhle poslat. On ten Číňan se na to podívá a řekne, a tyhle součástky máte otočeně, chcete je otočit? Já řeknu, ano, chci. A druhá možnost je, že já si tady ty součástky teda, tady někde budu mít, tady je nemám vypsaný teďka, tak já dám zpět. Tady mám někde vypsaný to kouzelné číslo, takže už ho nemusím hledat, což je super. Takže já si tady někde skopíruju to číslo. Teďka si ho tady přidám do toho svého schématu. A tím jsem jako si ale vůbec nepomohl, protože furt mám ten problém, že to bude otočený. Takže já tady můžu vyrobit JLCPCB Sor Redstions a tam napíšu, že to má být otočený, posunutý o 0 mm asi a otočený o 270 stupňů. Jak vím, že 270 a ne 90? No, protože ze zkušeností jsem ještě nepotkal, že by byla otočená o 90. Vždycky jsou otočený o 270 nebo o 180. Takže tady napíšu 270. Dám to, teď to uložím. S tím stabilizátorem můžu udělat to samý, když už jsem si to tady tak hezky našel, teda když mě to tady našli tak hezky, tak já si tady skopíruju to číslo. Tohle je možná jako v současné době efektivnější způsob, jak postupovat, je zkusit to tam nahrát prostě jako na prasáka, bez těch čísel jenom s hodnotama a pak si to skopírovat zpátky, protože si ušetříte spoustu času zhledání. Ale funguje to jenom když to jako najde samo. Tady vím, že ten byl otočený z toho stesa. Tady ty LCCC a nebo respektive LCPCB corrections je specifikum KaiKitu. To LCCC to se dá jakoby použít, když to exportujete ručně. Ty korekce jsou specifikum KaiKitu. Takže teď to uložím. Musím to znova prohnat KaiKitem. Všimněte si, že tady už zmizely ty U1 a U2, protože ty už jsme zjistili. No a teďka... to máme tady? Jo, tady to máme. Teďka dám zpět. A vím, že mě stačí, že jo, já jsem neměnil součástky, nebo dobře, tak jako já to přenahraju radši obojí, protože jsem vlastně měnil součástky, ale kdybych neměnil součástky, tak mě stačí přehrát ten posfile. To je spíš to místo, kdy stačí přehrát ten posfile. Když zjistíte, že to máte prostě blbě natočený, tak stačí přehrát jenom ten poziční soubor a teďka zase si jako chvíli počkáme. Ono nám to něco najde, tak já doufám, že to našlo správně. Nějaký STM-ko, nějaký AMS-ko, jo, dobrý. A teďka prostě počkáte, než se to znova načte. A... No. A teďka to vypadá nějak divně, že jo, je to blbě. Takže. Jsem možná... Myslím si, že je to asi. Dáte jenom correction. Bylo potřeba si najít dokumentaci, anebo odzkoušet, takže to uděláme ještě jednou.
totiž uložit. A to je fakt taková ta oblíbená práce, prostě. Bomka teďka už je stejná, teďka už jde jenom o ten poziční soubor. Next. To je taková vždycky oblíbená práce při osazování, my si tady jste všechno hezky naklikáte, teď to dáte. A teďka jako doufáte, že to vyjde, a když to nevyjde, tak to otáčíte výborně. Teď jsem trefil, tak je to ILO co pod sebe correction, ne corrections. A teďka už jako tohle to vypadá, že víceméně dává smysl. A teďka tady vidím, že mě to bude stát za nějak je to tady dohromady $20. Takže můžu dát save a mám to v košíku a pak už to stačí jenom zaplatit poštovný a za 10 dní mě přijde krásný vyrobený plošňák. Takže takhle tak je, tohle to je rychlý intro do toho, jak kreslit plošňáky v Kajkedu. A s využitím teda toho Kajkitu, který bych velmi doporučoval, protože to vám může přijít práce, obzvlášť, byste pak chtěli panelovat. Případně doporučuji i využití toho vyhledávátka na toho CSC. To je taky velmi praktické. Tak, máte nějaké otázky, náměty, připomínky? Je důvod, proč to je takhle složitý? Přijde mi, že jako spoustu věcí, který si dělal, jsem museli zapsat třikrát někdy. Nebo nevím, to jak přišlo, možná to jenom... No já jsem nějaký věci dělal třikrát, protože jsem na nějaký věci zapomněl, že jsem nám třeba přidal ten kondenzátor. Jo, to samozřejmě. A tady při té objednávce je to prostě, že jo, tak jako, jo, kdybych věděl, kdyby si pamatoval, že to je correction a ne corrections, tak bych to udělal jako by na jednu editaci. Samozřejmě, ale třeba to, jaká to je součástka, si říkal jako nejdřív v tom Kajkedu, jsem mu říkal, jaký to má pouzdro, nebo jak to je. No. A potom si jako ještě jednou to musel hledat jako specificky pro to ILO. No ano, protože jakoby já kondenzátorů, které mají pouzdro 0603 a mají prostě 100 nanofaradů, existuje prostě 50 druhů. A já jako si musím vybrat, co, jaký konkrétní tam chci pro toho konkrétního výrobce. Protože on, i ten výrobce, teda i ten jako výrobce toho plošňáku může jich prostě mít 4, který se prostě liší nějakýma dalšíma parametrama, třeba napětím, nebo typem toho dielektrika, nebo dalšíma parametrama, který já tam nemám uvedený. A pak bych mohl být mrzutý, kdyby mě tam dal prostě ten levnější, protože by to třeba nefungovalo, když by to zařízení pracovalo na mrazu. Takže jako já tam musím zadat jakoby konkrétní kus. Ano, samozřejmě by se to jako dalo teoreticky dělat tak, že tam zadám ten ILC pod sebe kód a pak by bylo něco, co mě prostě stáhne tu součástku, ten popisek a z toho to jako doplní ty parametry. Ale to jako typicky takhle, tak ten vývoj neprobíhá. Typicky ten vývoj probíhá, takže já si řeknu, já bych tady potřeboval rezistor zhruba tak jako 47 kΩ, tak ho tam prostě umístím. A až pak, když to vyrábím, tak řeším, jako, kterou konkrétní instanci rezistoru si jako pořídím. Takže jakoby to je, jo, je to jako složitý, ale z důvodu toho, že prostě jakoby výsledkem je, že mě fakt dorazí prostě hotovej plošňák domů, že jo. Kdybych si to osazoval sám, tak prostě vytáhnu knížku s rezistorama a vytáhnu si ten rezistor a umístím ho tam. Žádný kódy nemusím řešit, prostě tam v tom schématu ani vlastně nemusím uvádět tu hodnotu. Takže to je jakoby, podle mě je to daný tím, že prostě výsledek je, že já nemusím s nikým mluvit a dojde mi balíček s hotovým plošňákem. Takže já to musím mít dostatečně přesně naspecifikovat. Dají se některý ty fáze automaticky generovat? No, které si představuješ? No, jako přemýšlel jsem třeba, jak jsme tam zapojovali už ty jako kontakty vyloženě, tak to jako vyšlo možná. Ne? Ano, existuje, tomu se říká autorouter. Existuje nějaké různé jako vylepšení auto, nebo nějaké autoroutery. Mám pocit, že Kajket v té nové verzi umí, jakože nějaké věci umí a měl by umět tahat takový to, když prostě tady mám čip z 8 vývody a tady mám čip jako ten druhý protikus 8 vývody, že se teda natáhnout naraz. U toho jako blbý je tady udělat věcí, že oni typicky nemají takový ty jako constrainty na estetičnost a na to, ale nějaký jako vlastnosti. Prostě já vím, že po tomhle drátě budu posílat prostě 20 MHz signál, takže ho chci mít vedený jako tak, že vede daleko od ostatních a kolem sebe má prostě zemnící plochy. Zatímco tady na tomhle drátě prostě blikám diagnostickou leckou, takže to můžu mít jako vlastně klidně vedený přes půl plošňáku, když mi to jako něčemu pomůže a vlastně je to skoro jedno, protože když to fungovat nebude, tak se nic nestane. A prostě tady těch omezujících podmínek je hrozně moc.
A jako člověk, když to dělá, když to kreslí a má v tom ten cit, má v tom prostě ty zkušenosti, tak to jako intuitivně neudělá dobře. Ale když bys jako měl někomu říct, jako popsat ty omezující podmínky už jenom jako člověku, tak je to jako hrozně těžký, protože si na půlku věcí jako nevzpomeneš. A třeba by to třeba se jako někam dospělo, ale obecně jako jo, jako to proutování plošňáku jako není, nebo kreslení jako je třeba z půlky jako mechanická práce, která jakoby vyžaduje mít nějaké jako zkušenosti, nějaký cit, ale nevyžaduje jako mít, že by to bylo prostě těžce jako náročný na přemýšlení. Je to taková příjemná odreagovávačka, já vždycky routuju plošňáky u nějakých jako videí, nebo když jsou nějaký koly jako různý, tak to je jako skvělá doplňková činnost k tomuhle. Tak. Nějaké dotazy? Tak tím pádem já děkuji, že jste přišli a doufám, že si taky nějaký plošňáky vyrobíte a vyzkoušíte.